Nezapalu to, nezapalu. Pičaka lišo celou obrazovku. Teď to nenahrávej, teď to na píči, ano. To je jedno, vole. Ano, ještě duplikát. To je to jedno, píča. Ticho! Lenin. Lenin! Ty jsi moji láhví! Lenin! Losej, ty čo? Hoď ho tam, vole. Hoď ho tam, vole. To je nejpít, vole. Hej, jak chlastej se. Chlastej, vole. Chlastej, no to by to jde, to je krásné. Chlastej, přidej. Čo přidej, nebrať se u toho tak, nebrať se, vole. A už je pod mě, vole, už je dost. Tak, a teď si vás koupím všechny, vole. Mňau. Vdechni to cigáro. Uděj mokrý kous, vole. Jirko, prosím mě, podej mi tam tu večku a tu šepku.